Jmenuji se Mira Fowlerová a je mi 26 let, o minulých Vánocích jsem stála v tátově kuchyni, držela v ruce klíčenku za $5 a děkovala, zatímco zbytek rodiny seděl jako přimražený, protože mi děda právě řekl, že ta klíčenka má být byt za $400 000. 2 měsíce jsem tu klíčenku nosil v peněžence, jako by něco znamenala. Ukazoval jsem ji přátelům. Rukávem jsem leštil malé stříbrné logo, táta mě přitom všem pozoroval a neřekl ani slovo, protože ten byt už dal někomu jinému, nejhorší na tom nebyly peníze. Bylo to uvědomění si, že pokaždé, když mi táta řekl, že je děda zmatený a stárne, koupil si tím ještě jeden den, než ho pravda dostihne. Došlo to až u štědrovečerní večeře, před 12 lidmi, a tátova tvář mi řekla všechno, co jeho ústa 60 dní skrývala. Než vám povím, co se stalo dál, věnujte prosím chvilku lajkování a odběru, ale jen pokud si to tento příběh zaslouží. Do komentářů napište svou polohu a místní čas. Rád se dozvím. Odkud posloucháte, teď vás zavedu do října, 2 měsíce před tou večeří, do noci, kdy mi bylo 26 let. Bylo mi 12, když si táta vzal Diane. Mně bylo 10. První věc, která se změnila, byla moje ložnice. Od 4 let jsem měl velký pokoj na konci chodby, ten se 2 okny a dubem venku. 3 dny poté, co se Diane nastěhovala, mě táta posadil ke kuchyňskému stolu a řekl mi, že Emma potřebuje ten pokoj, protože si těžko zvyká. Jsi starší, řekl. Ty těmhle věcem rozumíš. Tak jsem si zbalila věci do pytlů na odpadky a přestěhovala se do malého pokoje vedle ohřívače vody. Do té bez oken a s dveřmi, které nešly pořádně zamknout. Bylo mi 12. Ničemu jsem nerozuměla, ale přikývl jsem, protože táta vypadal unaveně a já nechtěl být příčinou toho, že vypadá ještě unaveněji. To se stalo pravidlem. Pokaždé, když bylo na výběr mezi tím, jestli se Emma bude cítit pohodlně, nebo jestli to pro mě bude fér, táta si vybral pohodlí. Emma dostala nový zimní kabát, já jsem dostala její z ruky. I když byla o 2 roky mladší a o 3 cm menší. Emma dostala v 16 letech autoškolu. Já jsem dostala průkazku na autobus a připomínku, že benzín je drahý. Když Richard a Diane jeli na rodinnou dovolenou na Myrtle Beach, zamluvili si pokoj se 2 manželskými postelemi, jednu pro sebe a druhou pro Emmu. Já jsem spala na rozkládací postýlce, kterou si půjčili na recepci za $12 na noc. Po chvíli jsem to přestal počítat, ne proto, že by to nebolelo, ale protože mě to bolelo ještě víc. Jedinou stálicí byl děda Harold. Moje babička, jeho žena Margaret, zemřela, když mi bylo 10. Potom se objevil Harold. Každé léto, když měl táta moc práce a nechtěl mě mít u sebe, jsem jezdil chrtem 4 hodiny na sever k Haroldovi do Carver Falls. Naučil mě vařit, brousit dřevo, vyměnit pneumatiku. Nikdy nezapomněl na moje narozeniny, tehdy jsem to nevěděl, ale ta malá ložnice bude první z mnoha věcí, o které kvůli Emmě přijdu. Byt byl poslední, v 18 jsem se odstěhovala. Pronajala si pokoj nad prádelnou na Birch Street, našla si práci jako laborantka v komunitní nemocnici a začala si sama platit účty. Žádné fanfáry, žádná večeře na rozloučenou, táta mi pomohl odnést 2 krabice do auta a řekl, kdybys něco potřebovala, zavolej, a pak se vrátil dovnitř, aby se s Diane díval na zápas. Nikdy jsem nezavolal. Ne proto, že bych byl pyšný, protože pokaždé, když jsem pomyslel na to, že bych požádal o pomoc, představil jsem si v hlavě tabulku, Emmino školné na vysoké škole, zaplacené. Emmino pojištění auta, Emminu zubařskou péči, její notebook, její příspěvky do spolku, všechno zařízené. V mém sloupci byla jediná položka, jízdenka na autobus, takže jsem si to vyřešila sama. Vzala jsem si směny navíc, získala jsem certifikát na plnohodnotnou laborantku. 4 večery v týdnu jsem jedla rýži s fazolemi a předstírala, že je to moje volba. Tam jsem potkala June Calavajovou. Nastoupila do nemocnice 6 měsíců po mně. 28 let, ostrý jazyk.
Nulová trpělivost s nesmysly. Zblížili jsme se tak, jak se to stává lidem, kteří spolupracují na 12hodinové směny, pomalu, pak najednou. Jednoho večera jsem se při jídle s sebou v odpočívárně zmínila, že táta zase zapomněl na moje narozeniny. 3. rok po sobě June odložila hůlky a podívala se na mě, jako bych jí právě řekl, že spím na podlaze. Zase. To se stává. Má toho hodně. Holka, tvůj táta rodinu nesložil. Vyměnil dceru. Zasmála jsem se tomu, její rameno to dramatizovalo. Ale její slova mi seděla v hrudi jako kámen, který jsem nemohla spolknout, a celou cestu domů jsem se snažila vykašlat. Harold samozřejmě zavolal přesně v 7 ráno, stejně jako každý rok, stejná narozeninová píseň, pokaždé trochu víc mimo. 3 měsíce před Vánocemi podstoupil Harold operaci kyčle. Každý víkend jsem jezdila do Carver Falls, 4 hodiny tam i zpět, abych mu pomohla se zotavit. Přijela jsem v sobotu ráno, uklidila dům, doplnila zásoby v lednici. Uvařila dost jídla na celý týden a v neděli večer jsem se vrátila, abych stihla pondělní směnu. Richard přijel jednou za 3 měsíce, zdržel se 2 hodiny, většinu času strávil na telefonu a psal Dianě o nějakém problému s Emmyným novým nábytkem. Harold si toho všiml. Moc toho neřekl. Nikdy to nedělal, ale jednou odpoledne, když jsem mu na sporáku ohřívala polévku, řekl něco, co dopadlo jinak. Jsi úplně jako tvoje babička. Ta si taky nikdy nestěžovala. Ale chci, abys něco věděla, Miro. Já vidím všechno. O 2 týdny později Harold zavolal svému realitnímu právníkovi. Našel 2pokojový byt v Millbrooku, 20 minut od nemocnice, kde jsem pracovala, za 398 000, převedl na Richardůvé bankovní účet $412 000, což stačilo na pokrytí kupní ceny, nákladů na uzavření a poplatků. V poznámce k převodu stálo: koupě bytu pro Miru Fowlerovou. Harold nemohl cestovat. Kyčel se mu stále ještě hojila a Carver Falls bylo z Millbrooku daleko. Požádal tedy svého jediného syna, aby vyřídil papírování. Napiš to na Miřino jméno, řekl Richardovi. Titul, smlouvu, všechno. Klíče jí předej v den jejich narozenin. Richard řekl: ano, tati, postarám se o to. Harold zavěsil a usmál se. Později mi vyprávěl, že ten večer seděl na svém lehátku a představoval si, jak se tvářím, když poprvé otevřu dveře svého vlastního domu. Netušil, že jediné, co otevřu, bude krabička s přívěskem na klíče uvnitř. 14. říjen, moje narozeniny. Harold volal v 7 ráno jako hodiny, ale jeho hlas zněl jinak, lehčeji, téměř závratně. Všechno nejlepší k narozeninám, zlatíčko. Už si dostala dárek od táty? Ještě ne, dědo. Ale určitě přijde. Dobře, dobře. Opravdu doufám, že se ti bude líbit. Zněl jako dítě, které nedokáže udržet tajemství. Napadlo mě, že se složil na něco pěkného. Možná na novou sadu nádobí nebo na to přenosné topení, o kterém jsem se zmínil do svého pokoje pro drafty. Netlačil jsem na něj, večer jsem Richardovi zavolal. Zněl roztržitě. Aha, jasně. Všechno nejlepší k narozeninám, Miro. Jo, mám pro tebe něco od táty. Pošlu ti to. O 2 dny později mi ke dveřím dorazil malý balíček. Uvnitř, zabalená v hedvábném papíru, byla klíčenka, broušená do stříbrna, s vyraženým logem, které jsem nepoznávala, domeček v kruhu a pod ním nápis Meridian Realty Group, vedle něj byla zastrčená ručně psaná kartička. Všechno nejlepší k narozeninám, Miro. Od dědečka. S láskou, táta. Otočila jsem ho v rukou. Bylo docela hezké na Harolda, který obvykle dával věci s příběhem, trochu neosobní, kapesní nůž, který patřil mé babičce, kuchařku s jeho poznámkami na okrajích.
Ale napadlo mě, že ho možná zpomalila rekonvalescence. Večer jsem Haroldovi zavolala. Dědo, mám tvůj dárek. Moc ti děkuju. Moc se mi líbí. Prohlédl jsi všechno? Všechno v krabici? Klíčenku? Ano. Je nádherná. Už jsem si ji připnula na peněženku. Odmlka. Dost dlouhá na to, abych se málem zeptal, jestli hovor nepřerušili. Pak Harold tiše řekl, dobře, miláčku. Hlavně, že jsi spokojená. Chtěl říct víc. Cítila jsem to. Ale neřekl to a já se neptala. A to ticho mezi námi neslo tíhu všeho, co jsem ještě nevěděla. Povím vám o svém bytě, o tom, ve kterém jsem skutečně bydlela. 410 metrů čtverečních nad prádelnou, jedno okno, které se ve vlhku zasekávalo, koupelna, kde každé druhé úterý tekla studená sprcha, protože ohřívač vody v domě nestíhal, majitel bytu, pan Petý, a ano, tak se skutečně jmenoval. Právě zvýšil nájem o $160 bez upozornění. Jen lístek přilepený na mých dveřích po zaplacení nájmu, zdravotního pojištění, benzínu na víkendové jízdy do Carver Falls a potravin mi každý měsíc zbývalo asi $90. $90 mezi mnou a pohotovostí, kterou jsem si nemohl dovolit. June se mě jednou během noční směny zeptala. Jestli mi táta někdy finančně vypomohl. Má na starosti Emminy půjčky na vysokou školu. June ani nezvedla oči od své karty. Emma změnila téma. Vždycky jsem změnila téma. O týden později June během oběda projížděla telefon a zastavila se uprostřed sousta. Hej. Není Emma tvoje nevlastní sestra? Jo, proč? Otočila displej směrem ke mně. Emmin příběh na Instagramu. Selfie před čerstvě natřenými vchodovými dveřmi. Sada klíčů visící z jejich prstů. Popisek zněl, můj vlastní byt. Děkuju vám, mami a tati. Nejlepší překvapení na světě. Na pozadí byla vidět cihlová dvoupatrová budova, balkon s železným zábradlím, čtvrť, kterou jsem poznávala. Bylo to v Millbrooku, 5 minut od nemocnice. To je dobře, řekla jsem a myslela jsem to vážně. Nežárlila jsem. Cítila jsem to též, co vždycky, to tupé, důvěrně známé smíření s tím, že Emmin život má záchrannou síť a můj má průkazku na autobus. Nedokázala jsem si to spojit. Ještě ne, to přijde později, kousek po kousku, jako skládačka. O které jsem nevěděl, že ji skládám. 1. listopadu Harold znovu zavolal. Méro, už si se nastěhovala do bytu. Zasmála jsem se. Jaký byt, dědo? Ticho. Ne ten pohodlný. Takové, které ti tlačí na ušní bubínky. Takové, které ti měl dát tvůj otec. Ten, který jsem zaplatil. Žaludek mi klesl. Dědo, táta mi dal klíčenku od realitní společnosti. Říkal, že to je ten dárek. 10 vteřin nepromluvil. Počítal jsem, pak velmi tiše. Aha. Zavolám tvému otci. Zavěsil dřív, než jsem se stačil zeptat na něco dalšího. O 20 minut později jsem zavolal Richardovi. Neměla jsem jisté ruce. Tati. Děda právě řekl, že mi zaplatil byt. O čem to mluví? Richardův hlas se změnil. Příliš nenucený. Příliš rychle. Ach, zlato. Táta je někdy zmatený. Myslel si, že něco kupuje, ale z obchodu sešlo. Víš, jak to v jeho věku chodí. Znělo mi to docela jasně. Méro, říkám ti to. Žádný byt není. Ta klíčenka byl dárek. To je všechno. Tak proč se o tom zmiňoval? Protože je mu 78 a všechno si plete. Nedělej z toho věc. Chtěl jsem mu věřit. Věřit mu bylo jednodušší. Věřit mu znamenalo, že nemusím znovu přemýšlet o 14 letech výmluv, které jsem kvůli němu dělala.
Dobře, tati, zavolala jsem na Harolda zpátky. Dědo, táta říkal, že ten byt nevyšel, nějaký zmatek. Nedělej si s tím starosti. Harold dlouho mlčel. Když konečně promluvil, měl tichý a odměřený hlas, takový, jaký měl, když se zlobil, ale pečlivě volil slova. Chápu. Promluvíme si o Vánocích, Miro. Připadalo mi, že je zmatený. Myslela jsem si, že táta říká pravdu. Myslela jsem si, že ten dárek je klíčenka. Ve všech 3 případech jsem se mýlila v polovině listopadu. Diane mi zavolala. Už to samo o sobě mělo být varováním. Diane mi nezavolala. Za 14 let bych naše telefonické rozhovory mezi 4 očima spočítal na prstech jedné ruky, ale byla tam, její jméno svítilo na mé obrazovce v úterý večer. Méro, ahoj. Jen se hlásím. Jak se máš, zlato? Zlatíčko. Nikdy mi neříkala zlatíčko. Mám se dobře, Diane. Co se děje? No, s tvým tátou jsme si dělali trochu starosti o dědu Harolda. Poslední dobou říká nějaké zmatené věci, plete si jména, mluví o nákupech, které nikdy neudělal. Myslíme si, že by to mohly být počáteční problémy s pamětí. Chytila jsem se okraje kuchyňské linky. Když jsem s ním mluvila, vypadal v pořádku, to je ta věc s úbytkem kognitivních funkcí. Přichází a odchází, v jednu chvíli jsou bystří, v další jsou přesvědčeni, že si koupili dům. Jen nechceme, abyste teď všechno, co říká, brali za bernou minci. Stalo se něco konkrétního. Volal tvému tátovi a vykládal o nějakém bytě. Nedávalo to smysl. Tvůj táta se ho snažil uklidnit, ale znáš Harolda. Vzpomněla jsem si na svůj poslední telefonát s Haroldem. V jeho hlase zazněl opatrný hněv. Způsob, jakým řekl, promluvíme si o Vánocích. To neznělo zmateně. Znělo to záměrně. Dobře. Budu na to pamatovat. A zlato? Prosím tě, až s ním budeš mluvit. Nevytahuj tu věc s bytem. Opravdu ho to rozčiluje. Řekla jsem, že to neudělám. Zavěsili jsme. Seděla jsem na posteli a zírala do zdi. Pak jsem vytočila číslo Harolda. Mluvili jsme spolu 45 minut, vyprávěl mi o životopisu, který četl, recitoval mi z paměti slovo od slova k slovu kázání z minulé neděle a podrobně mi rozebral zápas Eagles, formace, tresty, rozehrávky, každý detail byl přesný, každý fakt ověřený, když jsem se později podíval, ostrý jako skalpel. Následující sobotu jsem zajel do Richardova obchodu, Ouler Building Supply, malého obchodu na silnici 9, který prodával řezivo a sádrokarton místním stavitelům. Stál za pultem a označoval faktury. Tati, potřebuju s tebou mluvit. Nevzhlédl. O čem? O dědovi, říkal, že mi koupil byt, zaplatil ho a poslal ti peníze. Richard Penn se zastavil, opatrně ji položil na zem. Méro, už jsme to probírali. Vím, co jsi mi řekla. Chci to slyšet znovu. Do očí. Vydechl nosem. Táta je někdy zmatený. To už si říkal. Protože je to pravda. Nevypadá zmateně, tati. Myslel si, že něco koupil. Ale nekoupil. Konec příběhu, tak proč ta klíčenka pocházela od realitní společnosti. Čelist se mu stáhla, jen stěží. Většina lidí by to nepochopila. Ale já jsem celý život četl ve tváři Richarda Fowlera i ty nejmenší signály souhlasu, znala jsem každý jeho mikrovýraz. Byl to reklamní předmět. Ty se rozdávají na dnech otevřených dveří. Takže děda šel na den otevřených dveří se zlomenou kyčlí. Richardův hlas stvrdl. Víš, co je tvůj problém? Pořád si myslíš, že ti lidi něco dluží. Ta slova mě zasáhla jako facka. Ne proto, že by byla pravdivá,
ale protože pocházela od mého otce a jeho prvním instinktem, když byl zahnán do kouta, bylo zaútočit na člověka, který mu kladl otázky. Sebral jsem klíče a odešel, na parkovišti jsem pohlédl k řadě aut u kontejneru, Dianin stříbrný Nissan stál ve vzdáleném rohu, motor běžel. Seděla za volantem. V ruce držela telefon a sledovala vchodové dveře do obchodu. Byla tam celou dobu, vjel jsem na silnici číslo 9 a poprvé po 26 letech jsem si dovolil dokončit myšlenku, kterou jsem polikal už od svých 12 let. V téhle rodině je něco hodně špatně, pondělí. Přestávková místnost. 2 hodiny ráno. June a já jsme se dělili o sendvič na benzínce, když jsem jí všechno řekl. Haroldovi telefonáty, Richardovo zapírání, Dianiny náhlé obavy o dědečkovu paměť. June poslouchala, aniž by mě přerušila, pak odložila svou půlku a zvedla 3 prsty. 1. Tvůj děda říkal, že ti koupil byt. Za 2. Tvůj táta říká, že žádný byt není. Za 3. Tvoje nevlastní sestra se z ničeho nic nastěhovala do zbrusu nového bytu ve stejném městě. Složila každý prst dolů. Vyber si lež, Miro. Možná je to náhoda. Náhoda, která stála přesně tolik, kolik tvůj děda říkal, že utratil. Vytáhla jsem z peněženky klíčenku a položila ji na stůl mezi nás. June ji zvedla. Otočila ji a nahlas si přečetla logo. Meridian Realty Group. Pak otevřela telefon, zadala název do vyhledávacího řádku a podržela displej směrem ke mně. Meridian Realty Group. Licencovaná realitní kancelář. Millbrook, New York. Vyťukala jejich poslední nabídky. 3. dole, 2pokojový byt se 2 koupelnami na Crane Street. Cihlová budova, balkon se železným zábradlím. Cena $398 000. Stav. Prodáno, výpisová fotografie se shodovala s pozadím Emmina příběhu na Instagramu. Dolů na balkon. Dolů k čerstvě natřeným vchodovým dveřím. To je Emmin byt, zašeptala jsem. To je tvůj byt. June poklepala klíčenkou o stůl. A tohle je účtenka, kterou zapomněli schovat. Neplakala jsem. Nic jsem nehodila. Seděla jsem tam, držela v ruce laciný kousek broušeného stříbra a uvědomila si, že důkaz své zrady zabalil můj vlastní otec do hedvábného papíru a poslal mi ho s přáním k narozeninám. Klíčenka měla stejné logo jako firma, která prodávala Emmin byt. A najednou mi ten dárek dával dokonalý smysl. Ten večer jsem chtěla Haroldovi zavolat a všechno mu říct. Ale pokaždé, když jsem zvedla telefon, zase jsem ho položila. Pokud jsem měla pravdu, ztratila bych otce. Ne tím dramatickým způsobem, kdy se práská dveřmi. Takovým tím tichým způsobem, takovým, jakým někoho ztratíte, když ho konečně jasně uvidíte a uvědomíte si, že člověk, kterého jste milovali, byla verze, kterou jste si vymysleli. Kdybych se mýlila, byla bych nevděčná dcera, která na základě klíčenky a příspěvku na Instagramu obvinila tátu z krádeže. June se mnou ten večer seděla na schodech mého bytu a pila kávu z papírových kelímků. Co budeš dělat? Děda říkal, že přijede na Vánoce. Nikdy nejezdí, ta jeho kyčel, ta vzdálenost, ale letos na tom trval. Tak počkej, promluv si s ním z očí do očí, žádný telefon, žádný prostředník, jen ty a on v jedné místnosti. A jestli se jen pokusí zvládnout rozhovor, 12 lidí u stolu. Zvládne spoustu věcí, ale Harolda ne. Rozhodla jsem se počkat, ne ze strachu, protože Harold si zasloužil slyšet pravdu přímo ode mě a já si zasloužila slyšet jeho odpověď, aniž by ji Richard překládal. O 4 dny později mi zazvonil telefon. Skupinová zpráva od Diane. Vánoční večeře u nás. Všichni přijdou. Tak se těším, že se sejde celá rodina. Pak samostatná zpráva, jen pro mě. Méro,
Opravdu doufám, že letos přijdeš. Rodina by měla být kompletní. Rodina by měla být kompletní. Za celých 14 let Diane ani jednou nepoužila slovo rodina ve větě, která by zahrnovala i mě. Teď mi ho o půlnoci psala se srdíčkovým emoji. Diane mě za 14 let nikdy nenazvala rodinou a teď mě chtěla mít u štědrovečerní večeře. To mělo být první varování. Ale ukázalo se, že to byla její největší chyba. Tady se musím na chvíli zastavit. Protože právě teď, když stojím ve svém malém bytě s přívěskem na klíče v peněžence a uzlem v žaludku, dělám rozhodnutí, které všechno změní, a chci se vás zeptat, kdybyste byli na mém místě, kdyby se vám váš vlastní otec podíval do očí a řekl vám, že si vymýšlíte, věřili byste svému instinktu, nebo byste to nechali být? Napište svou odpověď do komentářů, a pokud je vám tento příběh skrytý blízko domova, podělte se o něj. Někdo ve vašem životě ho možná potřebuje slyšet. Dobře, zpátky do prosince, na začátek prosince. Harold mi zavolal v neděli večer. Jeho hlas byl klidný, klidnější než za poslední týdny, takový ten klid, který přichází, když se člověk rozhodne a je s tím smířený. Miro, letos přijedu na Vánoce. Dědo, tvoje kyčel a moje kyčel je v pořádku. Linda mě sráží. Jsou věci, které musím vidět na vlastní oči. Harold na svátky na jich téměř nikdy nepřijel. Cesta byla příliš dlouhá, v domě byl příliš velký hluk a jednou mi řekl, že když se díval, jak Diane pořádá večeři, stýskalo se mu po Margaret tak, že sotva mohl jíst. To, že na tom trval, jet 4 hodiny v autě s kyčlí, která se stále hojila, znamenalo, že se něco změnilo. Dobře, řekl jsem. Budu tam. Ještě jedna věc. Ta klíčenka. Máš ji ještě? Samozřejmě. Mám ji v peněžence. Dobře. Přines ji na večeři. Zamračil jsem se. Proč? Protože jsem ti ji dal a rád bych tě viděl, jak ji nosíš. Něco v jeho hlase mi říkalo, abych na něj netlačila, a tak jsem řekla, že to udělám, a myslela jsem to vážně. Když jsme zavěsili, sedla jsem si ke kuchyňskému stolu a otáčela klíčenku v prstech. Meridian Realty Group. Logo Little House. Můj děda nešel na den otevřených dveří se zlomenou kyčlí. Nezbíral náhodné reklamní předměty. Převedl přes $400,000 na účet svého syna a věřil mu, že udělá správnou věc, a teď jel v zimě 4 hodiny autem, aby na Štědrý den seděl u stolu téhož syna. Proč by děda chtěl, abych si na štědrovečerní večeři přinesl klíčenku? Zjistil bych to. A stejně tak všichni ostatní u toho stolu. 2 týdny před Vánocemi jsem uklízela skříň. Když jsem tu krabici našla. Narozeninovou krabici, tu, kterou Richard poslal poštou a v níž byla klíčenka. V říjnu jsem ji hodila na poličku ve skříni a zapomněla na ni, teď jsem ji sundala, sedla si na postel a znovu se na ni podívala. Malý, hnědý karton. Uvnitř ještě zmačkaný hedvábný papír, málem jsem ji vyhodila. Pak jsem si všiml něčeho na dně, útržku papíru přilepeného ke kartonu zaschlým proužkem balicí pásky. Opatrně jsem ho odlepila. Byl to roh nějakého dokumentu, silný papír, jaký se používá na právní spisy. Mohl jsem rozeznat část firemního hlavičkového papíru. Meridian Realty Group. A pod tím úhledným černým písmem vytištěné částečné jméno. Mira Fovová. Zbytek byl odtržený. Ten, kdo krabici balil, vytrhl právní dokument a nevšiml si, že jeden roh zůstal přilepený k pásku na dně. Ruce se mi třásly. Tohle nebyl přívěsek na klíče od domu otevřených dveří, tohle nebyl zmatený stařík, který si vymýšlel nákupy. Tohle byl závěrečný dokument, převod nemovitosti, na kterém stálo moje jméno. Někdo ho vytrhl z krabice a nahradil ho reklamní klíčenkou za $5. 20 minut jsem seděl na posteli, aniž bych se pohnul. Pak jsem zavolala June.
Vytrhli mu je jméno z právního dokumentu a místo něj tam strčili přívěsek na klíče. June byla 3 vteřiny sticha. Vánoce jsou za 2 týdny. Nech to na dědečkovi. Nepožádal tě, abys přinesla tu klíčenku z nějakého důvodu. Vložil jsem útržek papíru do peněženky vedle klíčenky, 2 kusy stejné lži, které se k sobě tiskly pokaždé, když jsem si sedla. 3 dny před Vánocemi poslala Diane celé rodině skupinovou zprávu, podrobný rozpis toho, kdo přinese jaké jídlo, časy příjezdů, pokyny k parkování. Vánoce řídila tak, jak řídila všechno, pomocí tabulek a přidělených míst. Na konci zprávy byla připomínka, letos k nám přijede děda Harold. Poslední dobou je trochu křehký, takže to necháme na lehkou váhu. Žádná těžká témata, žádné stresující rozhovory, jen láska a rodina. Poslední řádek jsem si přečetl 3krát. Žádná těžká témata, žádné stresující rozhovory, předestřela mi rámec večera. Kdyby Harold přišel s tématem bytu, už by mu podstrčila myšlenku, že je křehký, zmatený, že ho nelze brát vážně. Druhý den mi Richard soukromně napsal. Jen já. Žádný skupinový chat. Miro, prosím tě, nezmiňuj se o bytě u večeře. Tátu by to rozrušilo. Není mu dobře. Dlouho jsem na zprávu zírala. Nechtěl po mně, abych Harolda chránila. Žádal mě, abych chránila jeho. Odepsal jsem, nebudu nic vytahovat, tati. Jen přijdu na večeři. A každé slovo jsem myslela vážně, nemusel jsem nic vytahovat. Harold řídil, přijížděl a začínal jsem chápat, mluvil, stačilo se jen ukázat, poděkovat za klíčenku a nechat pravdu, aby udělala to, co pravda udělá, když se ji přestanete snažit pohřbít, ale v Richardově textu jsem si něčeho všiml, pečlivé formulace, konkrétní žádosti. Nebyl zmatený z toho, co by Harold mohl říct, přesně věděl, co má jeho otec v plánu. Richard měl strach a to mi řeklo všechno. Co jsem potřebovala vědět? Nechránil dědečkovi city. Chránil své vlastní tajemství. A tajemství, jak jsem se dozvídala, mají svou trvanlivost. 25. prosince, 4:30 odpoledne, vjel jsem na příjezdovou cestu k Richardovi a Dianě za řadou aut, která jsem většinou poznával. Zelené Subaru tety Lindy, pick-up jejího manžela Toma, sedan z půjčovny, který musel být pro Harolda, dům vypadal jako na katalogové fotce. Na každém okně věnce, podél okapů světla, rohoška, na které bylo zlatým písmem napsáno požehnaný. Dianin dotek, všechno naleštěné, nic skutečného, vešla jsem dovnitř s talířem pečené zeleniny a přívěskem na klíče v peněžence. Obývací pokoj byl plný lidí. Linda a Tom seděli na pohovce se svými 2 dětmi, teď už teenagery, obě přilepené k telefonům. Richard stál u krbu, v ruce držel sklenici s něčím jantarovým a zíral do ní, jako by mu to mohlo dát radu. Diane byla v kuchyni, dirigovala jídlo jako orchestr, dávala pokyny Emmě a přitom se usmívala na každého, kdo prošel kolem. A byl tu Harold, seděl na kolečkovém křesle u kuchyňského ostrůvku, přes klín měl přehozenou kostkovanou deku. Vypadal hubeněji, než když jsem ho viděla naposledy, ale oči měl stejné, bystré, vyrovnané, nic mu nechybělo. Vedle křesla, opřeného okolo, ležela opotřebovaná kožená aktovka. Ta stará s mosazními přeskami, která mu kdysi ležela v dílně. Nikdo se na aktovku neptal. Všiml jsem si jí. Ani já jsem se neptal, když mě Harold uviděl, jeho tvář se změnila. Natáhl obě ruce a já se sklonila, abych ho objala. Držel mě déle než obvykle. Vypadáš dobře, zlatíčko, zašeptal. Ty taky, dědo. Odtáhl se a podíval se na mě. Ty jsi to přinesl. Poplácala jsem se po kapse saka. Tady. Jednou přikývl. Pak se vrátil k míchání hrnce s omáčkou na sporáku, receptem jeho babičky, který dělal každé Vánoce, již se účastnil. Pomalé kroužení,
dřevěná lžíce, oči upřené do místnosti, večeře se podávala v 6 hodin. Diane se překonala, glazovaná šunka, 3 druhy brambor. Domácí rohlíky, 12 prostřených stolů, svíčky, playlist Spotify s instrumentální vánoční hudbou přesně na tu správnou hlasitost, aby se cítil záměrně. V polovině hlavního chodu cinkla skleničkou a vstala. Chci jen na chvíli říct, jak jsem vděčná za tuhle rodinu, za tenhle stůl, za to, že tu všichni jsou. Podívala se na Harolda a usmála se úsměvem, který si vyhrazovala pro publikum. A na Emmu jsem letos obzvlášť pyšná. Opravdu dospívá, pořídila si vlastní byt, začala si budovat svůj život. Pozvedla skleničku. Na Emmu. Stůl pozvedl své sklenky. Zvedla jsem svou. Teta Linda se ke mně otočila, zdvořilá jako vždycky, vřelá, ale opatrná. A co ty, Miro? Nějaké velké kroky? Pořád jsem v nájmu, šetřím. Diana naklonila hlavu. Takový ten zvláštní náklon, který se objevuje s hlasem těsně nad soucitem a těsně pod lítostí. No, ne každý se pohybuje stejným tempem. Toho se dočkáš. Zlato. Několik lidí se usmálo. Nikdo ji nespochybnil. Richard se zadíval na svůj talíř. Podívala jsem se na Harolda. Stál na konci stolu nejblíže ke kuchyni a za ním se na plotně stále vařil hrnec s omáčkou. Jeho lžíce spočívala na okraji, nejedl. Jen se díval, pak Emma řekla něco, co neměla. Mluvila s Tomovým starším synem, nenuceně, se smíchem, vezla se na Dianině přípitku. Ten byt je úžasný. Pořád nemůžu uvěřit, že mi ho táta právě dal. Řekla to, jako by to nic nebylo, jako by to byly náušnice nebo svetr. Haroldova ruka se zastavila na stole. Pomalu otočil hlavu, jako když reflektor najde svůj cíl, a vzduch v té jídelně se změnil. Po večeři se lidé přesunuli do obývacího pokoje na dezert a výměnu dárků. Počkala jsem, až se hluk uklidní, a pak jsem přistoupila k Haroldovi, stále stál u kuchyňského ostrůvku, ruce měl položené na područkách svého vozíku a pozoroval místnost tak, jako člověk pozoruje, jak se dům, který postavil, začíná naklánět. Sáhl jsem do kapsy saka. Vytáhl klíčenku a podržel ji tak, aby ji viděl. Dědo, nikdy jsem ti osobně pořádně nepoděkoval. Děkuji ti za tohle. Nosím ji všude s sebou. Harold se podíval na klíčenku a pak na mě. Pak se pomalu podíval na Richarda, který stál u vánočního stromku se skleničkou v ruce. 5 vteřin ticha. Možná 6. V místnosti plné 12 lidí zní 6 vteřin ticha jako výkřik. Harold odložil lžíci. Nezvýšil hlas, neměl to zapotřebí. Méro. Nedal jsem ti klíčenku. Všechny rozhovory v místnosti ustaly. Koupil jsem ti byt za $400,000, v Millbrooku, 20 minut od tvé nemocnice. Peníze jsem v srpnu převedl tvému otci a požádal ho, aby na smlouvu o koupi napsal tvé jméno. Podržel klíčenku proti světlu. Tohle. To je zadarmo. Realitní společnost je rozdává při uzavření smlouvy. Měla být ve složce s tvými papíry. 12 lidí. 12 vidliček dolů. 12 párů očí, které se pohybují k Richardovi. Dianina ruka zamrzla na sklenici s vínem. Na půli cesty k rtům. Richardova tvář se změnila z opálené na popelavou. Barva z něj vyprchala tak rychle, že to bylo jako sledovat, jak někdo vytahuje zástrčku. A Emma se na matku dívala, jako by poprvé viděla cizího člověka. Nikdo se nepohnul. Nikdo nedýchal. Jediným zvukem byl Haroldův hrnec s omáčkou, který stále bublal na plotně za ním. Harold se otočil k Richardovi. Jeho hlas zněl vyrovnaně. Ovládaný. Hlas muže, který si 4 hodiny v autě nacvičoval, co přesně řekne. Kde je Miřin byt, Richarde? Richard otevřel ústa.
Zavřel je. Znovu je otevřel. Tati, já ti to vysvětlím. Nežádal jsem vysvětlení. Zeptal jsem se, kde je ten byt, Diane přistoupila blíž. Harolde, došlo k nedorozumění. Peníze nestačily na pokrytí. Převedla jsem 412 000 $ na účet vašeho manžela. Aha, řekla jsem, mám bankovní stvrzenku s jeho jménem. Neurážejte mě. Teta Linda odložila talířek s dezertem. Počkej, cože? Tom se na židli předklonil. Teenageři poprvé za celý večer vzhlédli od svých telefonů. Emmina vidlička zařinčela o talíř. Nezvedla ji. Mami, je to pravda. Je to můj byt. Dianin hlas se zvýšil o půl oktávy. Emmo, zlatíčko, teď není vhodná doba. Teď je přesně ta správná chvíle. Harold se ani nepohnul z kolečkového křesla. Nepotřeboval to. Jeho hlas naplnil místnost tak, jako hlas soudce naplňuje soudní síň. Ticho. Konečná. Nenechával žádný prostor pro hádku. Dal jsem synovi 412 000 $ na koupi bytu pro vnučku. Vnučka dostala klíčenku a vaše dcera bydlí ve dvoupokojovém bytě na Crane Street, který si myslí, že si její nevlastní otec koupil za vlastní peníze. Diana otevřela a zavřela ústa. Richard sevřel sklenici tak silně, až mu zbělely klouby. Linda se podívala na bratra. Richarde, řekni mi, že se mýlí. Richard k ní nevzhlédl. Neřekl ani slovo. A to ticho, hlasitější než jakékoliv přiznání, řeklo celé místnosti vše. Co potřebovala vědět, Harold se natáhl vedle svého vozíku a přitáhl si koženou aktovku na klín. Mosazné přesky cvakly, dva malé, ostré zvuky, které prořízly ticho jako praskání kostí, vytáhl složku, manilovou, tlustou. Otevřel ji na stole a odsunul stranou omáčník a košík s rohlíky. Potvrzení o bankovním převodu. 19. srpna. 412 000 $ z mého spořicího účtu na běžný účet Richarda Fowlera. Posunul papír směrem k Lindě. V poznámkovém řádku stojí, koupě bytu pro Miru Fowlerovou. Linda ho zvedla. Přečetla si ho. Tváře jí zrudly. Nerozpaky. Vztek Harold vytáhl druhý list. E-mailové potvrzení od mého právního zástupce Paula Westona Richardu Fowlerovi z 20. srpna. Předmět, pokyny k uzavření smlouvy na nemovitost na Crane Street, vlastnické právo má být zapsáno na Miru Fowlerovou. Položil ho vedle prvního. Nechal jsem si kopie všeho. Tvoje babička mě naučila jednu věc o důvěře. Dáváš ji dobrovolně. Ale dokumentuješ ji. Linda držela oba papíry vedle sebe a očima přejížděla sem a tam. Pak se podívala na bratra. Vzal si tátovi peníze, aby si přepsal na Emmu. Richardovi zabrala čelist, ale nic z něj nevypadlo, Diane se do toho vložila. Bylo to rodinné rozhodnutí. Mysleli jsme si, že to pro Emmu dává větší smysl, protože Mira je nezávislá. Nemůžeš rozhodovat o tom, co moje vnučka potřebuje. Haroldův hlas se nezvýšil, ztišil se, jako se ztišuje bouře, než udeří to nejhorší. Rozhodla jsem se. Vypsala jsem šek. Dal jsem instrukce. A ty si ho ukradl, Diane sebou trhla. Opravdu ucukla. Jakoby jí slovo ukradl udeřilo do tváře. V místnosti bylo takové ticho, že jsem slyšela, jak se led v Tomově sklenici pohybuje. Dianiny oči se naplnily slzami. Jako na zavolanou, jako kohoutek, na jehož otočení čekala. Ty to nechápeš. Harolde. Miluju Miru jako svou vlastní. Miluju obě dívky stejně. Bojovali jsme spolu. Ona nemá Miřinu odolnost. Snažili jsme se být spravedliví. Harold se na ní zadíval. Kdybys ji miloval stejně, bylo by na té listině její jméno.
Diane si přitiskla ruku na hruď. Vím, jak to vypadá, ale Miru jsem vychovala já. Byla jsem u toho 14 let. Ty jsi v tom domě byla 14 let. Lindin hlas byl ostrý, ostřejší, než jsem od ní kdy slyšel. Být v domě není totéž jako být tam. Místnost se pohnula. Linda vstala od stolu a když promluvila, nedívala se na Dianu. Dívala se na všechny. Měla jsem něco říct už před lety. Viděla jsem, jak se to děje, předávání z ruky, zapomenuté narozeniny, rozkládací postel, která se chytla na rodinné dovolené, zatímco Emma dostala skutečnou postel. Říkala jsem si, že to není moje věc, že to Richard zvládne, že Mira je v pořádku. Podívala se na mě. Je mi to líto, Miro. Nebyla si v pořádku. A já jsem měla a nevěřila jsem si, že dokážu promluvit. Přikývla jsem, Diane se mě snažila přesměrovat. Lindo, tohle je mezi naší rodinou. Harold je i můj otec. Mira je moje neteř. Tohle je přesně moje rodina. Richard stál v rohu u vánočního stromku, v jedné ruce držel skleničku a druhou si třel zátylek. Jeho žena plakala. Jeho sestra zuřila. Jeho otec seděl metr od něj a na stole ležel štos důkazů, a jeho dcera, ta, kterou prodal, stála u kuchyňského ostrůvku, držela lacinou klíčenku a nic neříkala. Docházely mu kouty, kam by se mohl schovat. Richard odložil sklenici na krb a přistoupil k Haroldovi. Pohyboval se jako člověk, který přechází po tenkém ledě, pomalu, rozvážně, snažil se neprolomit to, co už se lámalo. Tati, prosím tě, já to napravím. Převedu byt zpátky na Miřino jméno. Jen můžeme to udělat v soukromí. Soukromně, opakoval Harold to slovo, jako by ochutnal něco zkaženého. Měl si 2 měsíce na to, abys to vyřešil soukromně. Rozhodl se smilhát do očí. Já vím, že jsem to udělal. Ale je to složité. Nekomplikuj to. Richard se podíval na Dianu. Podívala se na něj. Malý, rychlý, varovný, ale on už varování neposlouchal. Dlužím Dianině rodině peníze. Její bratr mi před 3 lety půjčil $60,000 na rozšíření obchodu, ještě jsem je nevrátil. Když táta poslal peníze na byt, řekl, pak se zarazil a polkl. Řekla, že jestli to nenapíšu na Emmino jméno, nechá si zavolat jenom jejího bratra. Přišel bych o obchod. Místnost to vstřebala. Tom se pomalu nadechl. Linda zavřela oči. Harold ani nemrkl. Takže si prodal svou dceru kvůli dluhu. Richardova tvář se zkroutila. Nijak dramaticky. Jen pomalé zhroucení jako zeď, která se držela příliš dlouho. Takhle jsem o tom nepřemýšlel. Přesně tak to je. Z druhého konce místnosti promluvila Emma, její hlas byl tenký, zbavený sebejistoty, kterou v sobě nesla celý večer. Počkej, mami. Ty si to věděla. Ten byt patřil celou dobu Miře. Diane neodpověděla. Mami, udělala jsem pro tuhle rodinu. Co jsem musela? Ty si pro mě udělala, co si musela. V tom je rozdíl. Emma se odstrčila od stolu. Její židle zaškrábala o tvrdé dřevo, což byl zvuk, který všechny přiměl se zavrtět. Vykročila k chodbě a zastavila se ve dveřích, aniž by se otočila, Emma se ve dveřích otočila. Mami, říkala si mi, že táta koupil ten byt jako dárek k promoci. Říkala si, že šetřil 2 roky. Podívala se mi do očí a řekla si mi to. Emmo, zlato, byla něco z toho pravda. Dianě stále tekly slzy, ale představení se myhlo. Udělala jsem to pro tebe. Všechno, co jsem kdy udělala, bylo pro tebe. Tvůj otec nám nic nenechal. Slíbila jsem si, že nikdy nezůstaneš bez tím, že si vezmeš od někoho jiného. Mně se zlomil hlas. Mami,
To z nás dělá přesně takové, jako byl on. Místnost stichla. Tomovi děti stuhly na pohovce. Linda si rukou zakryla ústa. Harold seděl bez hnutí, ruce složené v klíně, a sledoval, jak se jeho rodina láme podél linií, které si nevytvořil. Ale jasně je viděl, Diane se natáhla po Emmině paži. Prosím, nech mě to vysvětlit. Emma se odtáhla. Nemůžeš vysvětlovat krádež a říkat tomu láska. Podívala se na mě. Poprvé za celý večer, možná poprvé po letech, se na mě skutečně podívala. Ne kolem mě. Neskrze mě. Na mě. Méro, já to nevěděl. Přísahám, že jsem nevěděla, odkud ty peníze jsou. Věřím ti, řekla jsem. A věřila jsem mu. Emma nebyla architektka, byla příjemce, kterého nikdy nenapadlo přečíst si drobné písmo. Emma se otočila a odešla na chodbu, dveře se tiše zavřely. Nebouchnutí, něco tišího a smutnějšího, Diane stála sama uprostřed jídelny, ruce v bok, po tváři jí stékaly slzy, které jí už nikdo nežral. Richard se ani nepohnul z místa, kam ho Harold přitiskl 5 slovy. Vánoční hudba stále hrála, nějaká instrumentální verze Tiché noci. Ironie byla dost hustá na to, aby se jí člověk zadusil. Místnost čekala. Cítila jsem to, 12 lidí zadržovalo dech a čekalo, jestli budu křičet. Brečet nebo se vybouřím, nic z toho jsem neudělala. Vstala jsem z místa, kde jsem se opírala o kuchyňský ostrůvek. Urovnala jsem si sako. A promluvila jsem. Tati. Richard se na mě podíval. Měl zarudlé oči a třásly se mu ruce. 14 let jsem se snažil vydobít si místo v téhle rodině, držel jsem hlavu skloněnou. Nestěžoval jsem si. O nic jsem nežádal. A ty si každou z těch věcí použil proti mně. Moje mlčení nebylo souhlasem. Byla to důvěra. A ty si s ní nakládal jako s valutou. Richard otevřel ústa. Zvedla jsem ruku. Neagresivně. Jen dostatečně. Diane. Podívala se na mě přes mokrou řasenku. Před 3 dny si mě ve skupinové zprávě nazvala rodinou. To bylo poprvé za 14 let, co si to slovo použila ve větě, která zahrnovala i mě. A udělala si to jen proto, že si mě potřebovala u toho stolu. Aby děda neměl podezření. Diane začala mluvit. Jednou jsem zavrtěla hlavou. Já se nezlobím. Už jsem skončila. V tom je rozdíl. Nechal jsem to dopadnout. Pak jsem se otočila k Haroldovi. Díval se na mě s výrazem, který jsem u něj nikdy předtím neviděla, nezrovna hrdost, ale něco blízkého poznání, jako by ve mně viděl Margaret a tomu něco sklidnilo v hrudi. Dědo, děkuju ti, nezabit, za to, že jsi jediný člověk v téhle rodině, který nikdy nezapomněl moje jméno. Harold se natáhl a vzal mě za ruku, jeho stisk byl pevný, silnější, než na jaký měl 78letý muž na vozíku právo. Jednou jí stiskl a přikývl, nemusel nic říkat, ani já ne. V místnosti bylo ticho a poprvé v životě nebylo mé mlčení podřízením, byla to zeď, kterou jsem si vybral, tady se na chvíli zastavím, protože z téhle části se mi ještě teď třesou ruce, když ji vyprávím. Stát v té jídelně před 12 lidmi a říkat slova, která jsem 14 let polikala, byl to pocit. Jako bych se zřítil z útesu. Pokud jste se někdy museli postavit před někoho, koho milujete, a říct mu končím, víte přesně, co mám na mysli. Pokud jste to zažili, stiskněte tlačítko, to se mi líbí, a pokud jste to ještě nezažili, ale víte, že musíte, uložte si toto video. Možná se k němu budete chtít ještě vrátit. Teď. Co se dělo potom, je následující. Harold pustil mou ruku a sáhl po svém telefonu. Byl to starý flipový telefon. Takový, který by Diane pravděpodobně uvedla jako důkaz jeho upadajícího rozumu, zmáčkl číslo na rychlé volbě a stiskl tlačítko hlasitého odposlechu.
Místnost slyšela každé zazvonění, při třetím to zvedl nějaký muž. Harolde. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce, Paule. Omlouvám se, že volám ve sváteční den, ale sedím u stolu svého syna a právě jsem se dozvěděl, že byt, který jsem zaplatil, ten, který měl být napsán na jméno mé vnučky Miry Fowlerové, byl místo toho zapsán na někoho jiného. Ticho. Pak Paulův hlas. Opatrný a profesionální. Hned v pondělí vytáhnu spis, Harolde. Na základě toho, co jste popsal, a dokumentace, kterou máme, jde o jasné porušení svěřenecké důvěry, máme pádné důvody k opravě titulu. Děkuji, Paule. Večer vám pošlu podrobnosti. Harold zavřel telefon a položil ho na stůl vedle složky s účtenkami. Richard přistoupil blíž. Tati, prosím tě, nezatahuj do toho právníky, řekl jsem, že to napravím. Harold se na syna podíval. Měl si 2 měsíce a 1 telefonát, abys to napravil. Rozhodl se slhát mě, lhát Miře a nechat svou ženu, aby řekla mé vnučce, že jsem se zbláznil. Richardova ústa se otevřela. Nic z nich nevyšlo. V pondělí ráno to projde přes mého právníka. Dianin hlas se ozval odněkud za Richardem. Vysoko. Zlomený. Tohle je šílené. Rozvracíš tuhle rodinu kvůli kousku pozemku. Harold se k ní neotočil. Nepotřeboval to. Ne, tuhle rodinu si rozvrátil. Když si naučil mého syna okrádat vlastní dceru. Já jen rozsvěcím světla. Hovor přes hlasitý odposlech trval 45 vteřin. Přepsal dalších 20 let této rodiny. Richard se posadil, ne do křesla, ale na okraj kamenného krbu u krbu, jako by se jeho nohy prostě rozhodly, že jsou vyřízené. Dlouho se díval na podlahu a pak si oběma rukama třel obličej. Já to na sebe přepíšu, ten byt. Převedu ho zpátky na Miru. Diana se k němu otočila. Richarde, nepodepisuj nic bez konzultace. Diane, přestaň. Jeho hlas byl plochý, vyprázdněný. Měl jsem to udělat už před 2 měsíci. Harold znovu sáhl do aktovky. Vytáhl 1 list papíru a pero a obojí přisunul po stole k Richardovi. Písemný závazek zahájit převod vlastnického práva do 5 pracovních dnů, můj právník ho vypracoval, než jsem opustil Carver Falls. Linda se podívala na Harolda. Přijel si připravený. Já jsem přišla v naději, že nebudu muset být. Richard zvedl pero. Jeho ruka se vznášela nad řádkem. Diana mu na ní položila ruku, on ji odhrnul, byl to nepatrný pohyb, ale bylo to poprvé, co jsem ho viděla to udělat. Podepsal se, Harold složil papír, vložil ho zpátky do aktovky a zapnul ji. Pak se Richard podíval na mě, oči měl zarudlé a skelné a na okamžik vypadal jako otec, kterého jsem si pamatoval z doby před Dianou, unavený, mimo sebe, snažil se udělat správnou věc a místo toho si vybral tu snadnější. Je mi to líto, Miro. 2 slova. Žádná řeč, žádné ospravedlnění. Jen 2 slova a tvář, která věděla, že nestačí. Já vím, tati. Neřekl jsem, odpouštím ti. Neřekl jsem, to je v pořádku, protože to v pořádku nebylo a odpuštění není něco, co se rozdává u stolu mezi šunkou a dezertem. Ale podívala jsem se na něj a dala mu najevo, že ho slyším, to bylo vše, co jsem mu mohla dát. Harold ještě neskončil. Ještě 1 věc. Jeho hlas nesl tíhu muže, který o tom přemýšlel celé týdny. Paul také aktualizuje mou závěť. Richarde, tvůj podíl na mém majetku bude vložen do svěřeneckého fondu, který bude spravovat Linda, dokud se nepřesvědčím, že chápeš, co má rodina znamenat. Richardovi klesla hlava. Nehádal se. Neměl na to postavení. Linda pomalu přikývla. Nevypadala, že by ji ta zodpovědnost těšila, ale přijala ji tak,
jak lidé přijímají věci, o nichž vědí, že jsou nezbytné. Harold se otočil na kolečkovém křesle směrem ke mně. Byt je tvůj, Miro. Vždycky byl. Nenech nikoho, ani svého otce, ani Diane, dokonce ani mě, aby tě nutil mít pocit, že si musíš zasloužit to, co ti právem patří. Při dalších slovech se mu zlomil hlas, jen stěží. Jen tak. Tvoje babička by na tebe byla pyšná. Sklonila jsem se a objala ho. Voněl po kedru a feniklu, který si dával do omáčky. Držel mě dlouho a já ho nechala, pak se stalo něco. Co jsem nečekala. Na chodbě se otevřely dveře. Kroky. Emma se vrátila do jídelny. Měla opuchlé oči. Zasenku měla zničenou. Ale něco držela v ruce, došla ke stolu a položila přede mě klíč. Jediný mosazný klíč na obyčejném kroužku. To jsem nevěděla, Miro. Ale měla jsem se zeptat. Mělo mě zajímat, proč si člověk, který provozuje obchod se stavebninami, může najednou dovolit byt za 400 000. Odmlčela se. Tohle je tvoje. Vždycky byl tvůj. Podíval jsem se na klíč. Pak na Emmu, neomlouvala se, aby získala body. Omlouvala se, protože alternativa, nechat si něco ukradeného, by z ní udělala člověka, kterým se bála stát. A ona to věděla. Odešel jsem v 8:15, rozloučil se s Haroldem, objal Lindu, kývl na Toma. Diana byla v kuchyni se zavřenými dveřmi, Richard stále seděl na krbu a zíral na světýlka na vánočním stromku, jako by mu mohla poradit, jak znovu sestavit to, co rozbil. V autě jsem na sedadlo spolujezdce položil 3 věci, klíčenku, mosazný klíč, který mi dala Emma. A roztrhaný útržek papíru s mým jménem. 3 kousky příběhu, který se vyprávěl 2 měsíce. Dlouho jsem seděl na příjezdové cestě s nastartovaným motorem. Začal padat sníh. Takový ten jemný. Takový, který maže stopy. Necítil jsem se vítězně. Necítil jsem se ospravedlněný. Cítil jsem se lehčí, jako by mi někdo 14 let stál na hrudi a konečně z ní vystoupil, zazvonil mi telefon. June? Jak to šlo? Dostala jsem zpátky svůj byt. Pauza. A tvůj táta? Díval jsem se, jak se sníh usazuje na předním skle. I na něj jsem dostal odpověď. Jsi v pořádku? Ještě nevím. Zeptej se mě za měsíc. Odjel jsem zpátky do svého ateliéru nad prádelnou, vyšel po schodech, sedl si pod mě na postel a v jedné ruce držel klíčenku a v druhé mosazný klíč. Zítra bude mít tenhle pokoj ještě 410 metrů čtverečních, pan Petý by mi ještě pořád strkal pod dveře zvýšení nájmu. V úterý by pořád tekla studená sprcha, ale někde na druhém konci města, na Crane Street, byl 2pokojový byt s mým jménem, který se chystal přejít na list vlastnictví, a já poprvé v životě vlastnila něco, co nikdo nemohl dát někomu jinému. Můžete někomu odpustit, a přesto se rozhodnout nestát vedle něj. Učil jsem se tvar této věty. Seděla mi lépe než jakákoliv předaná věta. 2 týdny po Vánocích byl převod vlastnického práva dokončen. Moje jméno, Mira Fowlerová, bylo poprvé v životě vytištěno na listině. Paul, Haroldův právník, mi zavolal, aby mi to potvrdil. Řekl mi také něco, o co ho Harold požádal, aby se nezmiňoval. Harold zaplatil Paulovi poplatky z vlastní kapsy, takže jsem nedlužila ani cent. V rodině to dopadlo rychle a konkrétně. Haroldova nová závěť vložila Richardovo dědictví do svěřeneckého fondu spravovaného tetou Lindou. Richard měl dostávat výplaty pouze s Lindiným písemným souhlasem. Harold Richardovi přímo řekl, když sis zasloužil sestřin podpis, zasloužil sis i mou důvěru zpět. A tak se stalo. Dianin bratr, ten, který Richardovi půjčil 60 000 na obchod, se o štědrovečerní večeři dozvěděl do týdne. Malá města fungují na drby stejně jako motory na benzín,
na Nový rok Richardovi zavolal a požadoval vrácení celé částky do 90 dnů. Obchod už byl napjatý. Teď krvácel, Diane a Richard se neustále hádali. Když byl byt pryč, dohoda, která držela jejich manželství pohromadě, Dianina kontrola výměnou za Richardovu poddajnost, ztratila svůj základní kámen. Linda mi později řekla, že Diane strávila většinu ledna obvoláváním různých členů rodiny, aby jim vysvětlila svou verzi. Nikdo jí neodpověděl, na Facebook napsala dlouhý odstavec o tom, že rodina znamená odpuštění a nikdo není dokonalý. Linda to pod ním okomentovala slovy, zkuste nejdřív upřímnost. A pak to zkusila. Dostalo se jí 47 lajků, Emma mi 3. ledna napsala krátkou SMSku, žádné výmluvy. Stěhuju se ke spolubydlící, našla jsem si práci na veterinární klinice. Už nechci nic z máminy příručky. A taky jsem se na to podívala. Přečetla jsem si to 2krát, pak jsem odepsala. Dobře ti tak, Emmo. Myslím to vážně. A taky jsem to udělala. Ona tu klec nepostavila. Prostě se v ní narodila, do bytu na Crane Street jsem se nastěhovala v sobotu v polovině ledna. Byl prázdný. Žádný nábytek, žádné záclony, žádné nádobí. Jen čisté dřevěné podlahy, bílé stěny a 2 ložnice s okny, která se skutečně otevírala, když jste na ně zatlačili. 10 minut jsem stála v kuchyni, přejížděla rukou po lince a otevírala každou skřínku jen proto, že jsem mohla. Lednice hučela. Kohoutek tekl horký na první pokus. Byla tam myčka nádobí. Nikdy jsem myčku neměla, June mi pomáhala se stěhováním, což znamenalo, že nesla 1 lampu a 3 hodiny strávila uspořádáváním mých 12 knih na vestavěné polici, přičemž o každé z nich vyprávěla svůj názor. Při západu slunce odešla a řekla, neopovažuji se pověsit tu klíčenku ke dveřím. To se mi líbilo. Pověsil jsem ho ke dveřím, následující víkend přijel Harold. Linda ho přivezla z Carver Falls. Prošel vstupními dveřmi. Zastavil se uprostřed prázdného obývacího pokoje a rozhlédl se. Okna. Světlo. Prostor. Je to dobrý začátek, řekl, to odpoledne jsem mu uvařila. Jeho omáčku. Tu, kterou dělal ještě přede mnou, fenikl, česnek, rajčata San Marzano, špetka cukru, kterou nikdy nepřiznal. Poprvé jsem ji dělala v kuchyni, která byla moje. Harold seděl u mého stolu, skládacího karetního stolku, který jsem koupila za $11 v sekáči, a ochutnával omáčku z dřevěné lžíce. Tvoje babička vždycky říkala, že domov nejsou zdi, ale to, pro koho vaříš, prostřela jsem 2 talíře, 2 vidličky, 2 sklenice vody. Nic extravagantního, nic okázalého. Jen starý muž a jeho vnučka, kteří se dělí o jídlo v pokoji, který byl konečně legálně její. Venku začínalo znovu sněžit, uvnitř se vařila omáčka a byt voněl něčím, co mi už dlouho chybělo. Richard mi zavolal v únoru. Bylo úterý večer, seděla jsem u karetního stolku, jedla zbytky jídla a probírala laboratorní zprávy. Méro? Tady táta. Já vím. Dlouhý nádech. Nevolám, abych se vymlouval. Jen chci, abys to věděla. Snažím se. Začala jsem se scházet s poradcem. Pracuju na tom. Vážím si toho, že mi to říkáš. A chápu, že mě teď nechceš vidět. Nechci. Teď ne. Potřebuju prostor, tati. A až budu připravená, zavolám. Ne proto, že jsi mě o to požádal. Protože jsem se tak rozhodla. Dobře. Jeho hlas zněl hutně. To je fér. Ještě jedna věc. Diane mi dluží omluvu, nepřímo tvým prostřednictvím. Dokud se tak nestane, nezatahuj ji do rozhovoru. Rozumím. Zavěsili jsme. Chvíli jsem seděl s telefonem na stole a cítil tíhu něčeho, co jsem nedokázal pojmenovat. Žádné uzavření, na to je příliš brzy.
Možná jen upřímnost. První upřímný rozhovor s otcem za poslední roky. Lynn nezavolala, nenapsala, neomluvila se. Místo toho napsala na Facebook další esej, něco o cestách za uzdravením a milosti pro nedokonalé matky. Žádná jména, žádná odpovědnost. Linda se tentokrát nevyjádřila. Nikdo se nevyjádřil, příspěvek dostal 3 lajky, všechny od Dianiných spolupracovníků ze zubní ordinace. V březnu mi Harold řekl něco, co mě překvapilo. Diane se mu pokoušela 2krát zavolat, ale on to nezvedal. Promluvím si s ní, řekl, až si s tebou promluví jako první. To je pořadí. To nemusíš, dědo. Já vím, ale tvoje babička by to udělala. A ta byla ve většině věcí chytřejší než já. Usmál jsem se. Usmál se. A vrátili jsme se k hovoru o rajčatech, která zakládal na parapetu, a o tom, jestli je v březnu příliš brzy na to, aby je dával ven. Bylo to tak. Ale Harold to stejně rád zkoušel, dřív jsem si myslela, že být silný znamená nic nepotřebovat. Nosila jsem svou nezávislost jako brnění. A moji nejbližší využívali toho, že jsem po nich nikdy nic nechtěla, na malou ložnici jsem si nestěžovala. Nehádala jsem se kvůli příručním věcem. Neplakala jsem. Když táta 3 roky po sobě zapomněl na moje narozeniny. Říkal jsem tomu dospělost. Říkala jsem tomu odolnost. June tomu říkala režim přežití. Měla pravdu, režim přežití není život. Je to vytrvalost a existuje verze odolnosti, která se hodně podobá mlčení, taková, kdy vstřebáváte každou ránu, protože vás naučili, že žádat o spravedlnost je totéž jako být nevděčný. Byt nezměnil můj život kvůli penězům. $400,000 je hodně. Nebudu předstírat opak. Ale to, co mě skutečně posunulo, bylo jednodušší než smlouva nebo titul, byl to okamžik u stolu, kdy Harold u večeře vyslovil nahlas mé jméno a řekl místnosti plné lidí, že na mě záleží, že mě někdo viděl, že se někdo s autoritou a důvěryhodností a bez nároku na cokoliv rozhodl postavit a říct, tohle bylo špatně a dnes to končí. A tak jsem se rozhodl, že se postavím. Čekal jsem 26 let, až to někdo řekne, a ten, kdo to řekl, nebyl můj otec, byl to muž, kterého se můj otec snažil přesvědčit. Že přichází o rozum, pokud jste v rodině ten, kdo se nikdy na nic neptá, chci, abyste se na chvíli posadili s otázkou. Je to proto, že nic nepotřebujete? Nebo je to proto, že vás naučili, že vaše potřeby jsou až na posledním místě, protože to jsou 2 velmi odlišné odpovědi a kvůli jedné z nich budete po zbytek života spát na pojízdné postýlce. Neříkám vám, abyste odřízli svou rodinu, neříkám vám, abyste se začali hádat u štědrovečerní večeře. Říkám vám, že máte právo mít svou hranici, a když ji někdo překročí, dokonce i ten, koho milujete, máte právo říct, tak dost. To je to, co vám říkám. Hranice nejsou trest. Nejsou pomstou. Je to jen jasnost, je to vaše rozhodnutí, kde končíte vy a kde začíná agenda někoho jiného. S Haroldem stále mluvím každý týden v neděli večer. Vypráví mi o svých rajčatech. Já mu vyprávím o svém týdnu v laboratoři. Hádáme se o tom, jestli mají Eagles letos reálnou šanci. On říká, že ano. Já říkám, že je zaujatý. On říká, že jsem pesimista, ani jeden z nás nemění názor, posílám Richardovi přání k narozeninám. Nevolám mu. On na mě netlačí. Nejsme si blízcí. A nevím, jestli ještě někdy budeme. Ale dveře nejsou zamčené. Jsou jen zavřené. A on je chce otevřít, práce je na něm. Diane a já spolu nemluvíme. Nenávidím ji. Nenávist vyžaduje energii, kterou bych raději věnoval jiným věcem, ale nedlužím jí místo u mého stolu a přestávám předstírat, že společné jídlo znamená společné hodnoty. Emma dostala práci na veterinární klinice u Millbrooku.
Pronajímá si malý byt se spolubydlící a záchranářským psem jménem Kapitán, ani my si nejsme blízké, ale jsme upřímné. Minulý týden mi napsala. Mrzí mě, že mi to trvalo tak dlouho, než jsem si toho všimla. Ahoj, odepsal jsem, lepší pozdě než nikdy. Hranice nejsou zdi, jsou to dveře. Ty rozhoduješ o tom, kdo má klíč. A pokud vám někdo vzal klíč a dal ho někomu jinému. Máte právo vyměnit zámky. Dnes ráno jsem stála v kuchyni na Crane Street a nalévala si kávu. Okno nad dřezem směřuje na východ a v zimě sem dopadá nízké a zlaté světlo, které rozáří celou místnost. Klíčenka stále visí u vchodových dveří na malém mosazném háčku, který jsem si sama přišroubovala. Nevyhodila jsem ji. Přemýšlela jsem o něm. June mi dvakrát řekla, ať ji spálím, ale nechala jsem si ji. Připomíná mi dvě věci, co mi vzali a co jsem dostal zpátky, obojí stojí za zapamatování. Ráno je v bytě ticho. Žádné dunění prádelny pod ním. Žádný pan drobný, který pod dveřmi posunuje poznámky. Jen já, hučení ledničky a cokoliv, co se rozhodnu dělat. Harold volal, když jsem dopíjela kávu. Dnes ráno jsem udělal várku omáčky. Mám ti ji přivést, až mě Linda příští víkend přiveze. Usmál jsem se. Vždycky, dědo. Dobře. Použil jsem poslední fenikl ze zahrady. Semínka od Margaret. Už 3. generace. Nech mi taky nějaká ta semínka. Už jsou v obálce s tvým jménem. To dělá vždycky. Píše moje jméno na věci, semínka, recepty, obálky, skutky, jako by světu i mě připomínal, že existuju, že se mnou počítá. Jmenuji se Mira Fowlerová. Je mi 26 let. Pracuji jako laborantka v místní nemocnici, jezdím 10 let starou Hondou a vlastním přesně jeden kus nábytku, který jsem si nekoupila z druhé ruky, ale stojím v domě, na kterém je moje jméno, ne proto, že jsem o něj bojovala, ale proto, že mě někdo miloval natolik, že se postaral, aby mi ho nikdo nemohl vzít, a já se konečně učím dělat totéž pro sebe. Tady můj příběh končí. Nebo možná tam, kde začíná. Pokud vám tento příběh někoho připomněl nebo vás samotné, mám jednu prosbu. Podělte se o něj, ne kvůli mně, ale kvůli člověku ve vašem životě, který možná nosí klíčenku, i když by si zasloužil celý byt. A pokud chcete slyšet další podobné příběhy, podívejte se na popis níže, odkazuji na několik, které zasáhly stejně silně. Napište mi do komentářů, co byste u toho stolu udělali vy. Četla jsem každý z nich. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Znamená to pro mě hodně. Uvidíme se v dalším díle.